Tak jo, vítejte zpátky. Nevím pokoli, po jak dlouhý době, mám pozor, odlítali jsme jeli v 9. Dejme tomu, že tady je o hodinu vlastně míň, takže po 5 a 3 čtvrtě hodinách, jinak stopky se mi žádným způsobem vyply. Takže nevíme, kolik máme hodin, nicméně to nám se tak zase úplně netrápí. Nicméně tady všechno běží v pohodě. Máme zhruba nějakých 240 námořních mil do bodu Top of Descent na Boa Vista. Blížíme se tady pěknou rychlostí, respektive no celý, nebo ne celý, celý let, ale začátek letu foukal přímo headwind, teď fouká vlastně až od Španělska sem fouká vlastně crosswind, i když třeba je okolo jenom 12 notů, ale fouká crosswind, nicméně jsme teda ve flight levelu 370. Vidíme krásně. Tak jo, jinak mám tady ručně nastavenou rychlost, protože ta 704, nebo žádná celá 740 machu je fakt dost málo. Tak, 37 000, samozřejmě heading 241 tam není. Jo, to zjistíme. To všechno zjistíme. Tak, budeme přistávat na RNAV, jo. Budeme přistávat na RNAV. RNAV dráhy 03, jo, můžeme se tady na to krásně podívat. Na RNAV dráhy 03, Destination GVBA. Půjdeme na klapky 30. A autobrejky 3. Jo, vychází to krásně, autobrejky 3. Takže to bude mít nějakých 320 metrů rezervu, jo. Není to nic extra, jo, ale snad to dáme, no. Jo, když tak při nejhorším půjdeme go around. No nic, to bylo takhle jenom. Můžem já jenom, že to, že bych se připravil už na přistání takhle s váma. Tak, tady teda koukám zapnutý tuty blbosti, ty už nebudeme potřebovat. Protože airport, jako tady mít zapnutý airport. Jo, tady koukám něco je. Jo, jinak krásně je vidět. No, teď už moc není, jo. Ale když se zaměříte, tak tam furt ještě trošku vidět pobřeží Afriky je. Nicméně, už to není teda takto. Tamhle je CTR-ko, ale, nebo v Africe je CTR-ko, ale tady, tady není. Tak já to zase vypnu, ty airport, protože mě to až tak nezajímá. Jinak krásně jasno, před náma vůbec nic, přesně jak to má být. No jo, no, nějakých, kolik to máme, 320, jo, přesně 320 námořních mil k letišti. To je krásný, už to je už jenom nějaká 3/4 hodinka letu. To je krásný. Tak typu, že za hodinku budem na zemi, takže to je v pohodě. Snad. Jinak pojem na RNAV, no, jako já jsem koukal na nějaký videa, nicméně tam se přistává na visual approach, jo, že když se jde na dráhu 03, tak se normálně jde po stáru na dráhu 2.1. No a před dráhou, nebo na finále, se odbočí doprava a letiště se obletí a přistává se na dráhu 3.0. Takže velice zajímavé, ale nicméně my půjdeme po stáru až na RNAVko. Nebudem to nějak zbytečně komplikovat, jo. Půjdeme po stáru až na RNAVko a krásně. Tak, jak vidíte, už jsme vyčerpali palivo z centrální nádrže, nevím, proč tam je ta desítka, prostě těch 10 kg tam vždycky zbyde. Takže máme krásně ještě v křídlech, ale máme dost paliva, takže by neměl být problém. Jinak tu ten pohled je nádherný fakt. O, tady je Atlantský oceán a někde dál, jako tamhle, teď přímo před námi, jakoby takhle na to křídlo. Tam, kam teď koukáme, jakoby, tak někde hodně daleko je Amerika. To tady kousíček, tady vlastně je vidět skoro pobřeží Afriky, ale plavat bych to nechtěl, jakože. Teď už se teda od té Afriky i trochu vzdalujeme. Protože přece jenom Kalverické ostrovy nejsou zas tak blízko, jako třeba Kanárský ostrovy té Africe. Takže musíme víc do Atlantiku, nicméně ono to je kousíček, jakoby hodinka letu, jo. Hodinka letu, no. Koukám na webaj, že trošku škrtneme to africký CTR-ko, nicméně on nás asi volat nebude, protože takhle mu to jenom tam škrtnout, to asi nemá úplně smysl, aby nás volal. No nic, aby jsem to tady zbytečně neprodlužoval, tak my se teda
můžeme podívat na naši příletovku. Adam Lex. Tak, teď jsme tady, jo. Koukám, že už... Tady to je Pinpo, to je první bod vlastně Staru. Když to oddálím, jo, tak je to první bod Staru, máme přibližně na něm Top of Descent. Tak jo, další už jsou normálně body Staru, tady máme bod. Tak tady ne, tak... Jo, já už jsem o jeden, ne. Co prosím? Jo, tady Bravo Alpha 503, to je ten, co jsme tam zadávali. Hned tady by měl být Bravo Alpha 13 Sierra, který tady máme. Pak je Bravo Alpha 087. No a pak už je dráha 03. No a pak popřípadně go around procedury. Go around, tak se jde úplně stejně. Go around se jde úplně stejně, jako se pak dělá ten visual approach, jo? Kdyby se dělal visual approach, tak když to vrátím. Musíme se takhle. Možná to jinak nejde. Když to takhle vrátím, tak my bychom normálně na visual approach, pokud bychom šli podle reálu, jak se tam normálně přistává na drahu 3, no, tak bychom letěli takhle. Takhle. A takhle bychom, jo, respektive bychom letěli nějak takhle. A takhle bychom to stočili na dráhu 03, jo, ale nebudem to zbytečně komplikovat, půjdem klasicky po Staru. Až na Arenavko 03. Takže tak, to by bylo. Jsem vám ukázal jednu věc, co jsem chtěl. Necháme tam zatím stále tohleto. Ať vidíme. Půjdu dál, teda si nastavíme tady příletové informace, takže dáme unit references. A půjdeme teda, jak jsem říkal, klapky 30. Klapky 30. Klapky 30, jo. Klapky 30, wind correction, máme teda 21 uzlů, nevím, jestli to se jde zadat, nejde, tak jenom 20, musíme zadat. Fouká tam docela dost. A to je všechno, no. Arrival máme vlastně správně, ten jsme kontrolovali, takže jo, RNF 03, krásně půjde na RNFku. Jo. Takže to tady máme zatím všechno. Ještě něco bychom mohli, už je tady něco napadá, jo. Autobrejky 3 samozřejmě. Další věc, vejčka letiště. Už jsem si našel 91 stop, takže zapomněl na 100. Nicméně ještě jedna věc, zapomněli jsme na after takeoff checklist v Praze, ale ten už to dělat nebudeme. A koukám, že ještě o hodinu mín tady máme. Tak jo, to je krásný. Tak jo, já předpokládám, fakt jako předpokládám, že v půl druhý, teď jakoby je tady 12.52, tak podle toho to beru. Tak ve 13.35 až 13.40 bychom měli být na zemi, jo, takže už to je jenom kousíček a opravdu ten let je hodně zdlouhavý, jo. 6,5 hodiny není nic jednoduchého. No nic. Tak jo, to bylo zatím teda všechno, pokud by já možná, já nevím, jestli jsem na něco nezapomněl, ale kdyby jo, tak si to ještě fakt řekneme. Jo, co můžeme ještě udělat, tak je Baro, počkat, jo, to je helpa, to není ono, já jsem taky to. Rádio, nebude rádio, bude Baro dneska. A Baro máme dneska na 960, což je poměrně hodně, jo. Tady dáme 960, Baro 960, krásný. Tak jo, Baro máme nastavený, tady je to krásně vidět. Co uděláme, ještě jedna věc, jo, to mě teď napadlo. Tady ty unit references, jak to, že nemáme heading dráhy 03, jak to možný? No to je jedno, to si zjistíme. To by snad neměl být takový problém, i když teda čárty sehnat pro tuto letiště je poměrně složitý, tak by to snad neměl být problém teď nikde. Tak já už je mám teda takhle, tak se podívám na heading dráhy, doufám, že tam je v těch čártech, jo, protože ty čárty jsou, nechci říkat strašný, ale prostě v Praze máme lepší takhle.
No nic, tak jo. Heading drive zjistím. A asi se uslyšíme v 10 000 nebo před 10 000 stopy. Tak jo. Jsem rád, že jste poslouchali. Že jsem vám tady sdělil takové ty základní informace o přistání. No a uslyšíme se teda před 10 000 stopy. Takže zatím naslyšenou. Tak jo, heading dráhy jsem zjistil 027. No, moc dlouho to netrvalo. 027, tak to tady jenom nastavíme a pak už se vám zase odhlásím. Jenomže už jsem to našel a že jsem vám to chtěl sdělit. Tak jo, 027 a 027. Tak jo, já tady ještě můžem snížit altitude. Jinak teď jsem se koukal právě do chartu a je tam expect visual approach runway. To, což můžeme teoreticky udělat, jo, já jsem to nevěděl, že to je v čártech. A možná bych si na to i troufnul. Takže bychom se vyprdli na RNA, jo. A jak se ale přistává na dráhu 2.1, jo. Názorně vám to ukážu. Jde se na dráhu 2.1, jo. Normálně jde se přibližovat na dráhu 2.1, jo. Já tady dám pinpoint 1 Quebec. Normálně se přibližujeme na dráhu 2.1. No a pak uděláme takovýto kolečko, jak jsem vám ukazoval, jo, že se přibližujeme, pak letíme na heading, já si ty headingy ještě zjistím. Což bych mohl teda zjistit teď, pokud to najdu. Po případě si je, nechci říct typnu, jo, ale spíš jako nějak vypočtu nebo tak. Tady vidím 216. Ten bude potom, jo, 216 padlice. Ne, jo, 216, jo. Takže než když se tam budeme přibližovat, pak bude heading, pak někam nad to město. Nevím přesně, jak se to město jmenuje. Jo, koukám, tady je přímo. Přímo ono, takže. Tady to přímo je. Tak jo. 216 ani nebudem potřebovat, tak jo. Já si to tady napíšu, ty headingy. Já jenom ještě tady teda, ať vás tady nezdržu, jo, zkontroluji, jestli to je správně všechno, Lex. Mělo by to být správně, jo. Mělo by to být správně, tak jo. Půjdeme teda na Visual Approach dráhy 03. Bude to hodně zajímavý. To jako ne, že ne. Jelikož je to Visual Approach, tak nepotřebujeme, že jo, flight plan. Půjdeme na Visual Approach dráhy 03, což je vlastně můj první Visual Approach, ale nemělo by to být tak složitý, jo, pokud nezačneme třeba brzo točit nebo tak, jo. Mělo by to být celkem v pohodě. Někde tady bychom měli začít dávat klapky, co jsem tak koukal. Takhle obletět vlastně letiště, vlastně můžeme jít dál, jo, až takhle. Je to celkem jedno. Pak se jenom srovnáme na RNAV dráhy 03, akorát asi mi to tady nepůjde. To no. Buď teď RNAV 03, tak mi tady nepůjde, nebo co je tohleto, co je tohleto. Za příletovku. To není žádná příletovka, nebo? Zkusíme takhle. Já jsem dal PISPu, já jsem dal PISPu, samozřejmě, že jsem nechtěl dát PISPu, že jsem dal PINPO. Tak, step. Tady to je ono, jo, tady to je ono. Nicméně, my to uděláme jinak. Ano, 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 my to uděláme jinak. Jo, jo, tohle je ta příletovka. Akorát my musíme přes Bravo Alpha 503. Takže dáme Arrival a dáme 502. Teda, já jsem říkal 3, ale v 2 jsem myslel. Tak, to by měla být ona, ta příletovka, super. Tak jo, dosa se těším na ten Visual Approach. Tak, ještě jedno z toho můžeme tady omrknout. Půjdeme normálně, tady teda jakoby nepůjdeme úplně přímo jakoby Visual Approach, jo.
asi to neuděláme tak, ale uděláme to podle, nebo skoro podle té standardní procedury. Když standardní procedura je, že se přibližujete na dráhu 2.1 a oblítáváte to, tak my půjdeme ale po stáru a normálně se tam to. Nicméně, ať to není zase nějaký půlhodinový video, což bude, jo. To není třeba 3/4 hodinový přistání. Tak se zatím mějte a uvidíme se v 10 000 stopách. Zatím naslyš. Tak jo, vítejte zhruba v 10 000 stopách. Zhruba v 10 000 stopách, takže, no vlastně už jsme v 10 000, takže můžeme zapnout světla. Tady dáme upozornění letuška, že už se blížíme, jinak tady ten ostrov Boa Vista. Nevím, jestli je letiště, nebude vidět letiště asi tady odsaď ještě. Takhle a takhle, letiště někde tady. Nicméně ještě není vidět. Nebo ne, no, ono jsme ještě dost daleko. Nicméně nakonec jsem se rozhodl, že poletíme tu klasickou, co jsme měli už od začátku, navolenou tu příletovku, takže tak. Tak, já můžu zase zapnout VNAV, když to teď začne klesat hrozným způsobem. Ale co my s tím uděláme? Vec nic. Nevím, proč to je tak blbě. Tady pak budeme akorát v tutý vejšce to. Ale nemusíš tolik klesat, jakože to stihneš stáhnout i za menší část, jakože. No, poletíme trošku rychleji, než by se mělo. Já to tady budu ručně asi to, aby jsme tak neklesali, protože vidíte, že stejně to stahujeme o tu ztrátu klesání, takže je to jedno. Jinak teda nakonec jsem se rozhodl, že půjdeme RNAVkou a půjdeme klasicky po té naší příletovce, co jsme měli. Žádný visual approach. Na to nemám na nervy. Tak, 1 000 jsem si tam nastavil, což by se mělo nastavit na Boa Vistu. Baro 960, ale to už jsme nastavili, když jsem tady povídal předtím. No a blížíme se, no. Krásně se blížíme, tak už můžeme klidně zapnout VNAV. Tento zase začne klesat, nikdo neví proč. Přitom jsme jako správně už podle klesání. Tak, teď to začne tát nahoru. Já vím, že drag required, ano. Je taky, co dělám. Stop, za chvilku můžeme asi začít dávat klapky. Ještě počkáme, až zredukujeme trošku rychlost. Až zredukujeme rychlost, tak můžeme pomalu, ale jistě jít na klapky. O, máme tady 250 notů. Tak jo, já si myslím, že klidně asi můžeme jít na klapky. Takže můžeme klidně asi jít na flaps 1, takže flaps 1. Krásně se nám vysouvá náběžná hrana. Krásně. No jo, je to nádhera. Jdeme teda na klapky 30, jo, altimetr, na ten jsem trošku zapomněl. To se jako přiznám, ještě tady teda půjdeme do menu, iCars, ATIS, KVPA, Airport Send. Takže úplně netuším, kolik tady bylo, ale mám pocit jeden, že tady bylo 10.17, jo, takže necháme 10.17. Prozatím, popřípadě nám to vyhodí něco jiného. Zatím necháme teda 10.17. Tak, koukám, už máme diamantíky. Už máme, koukám, diamantíky. ATIS. QNH 1.017. Vítr. 0.1.0.2.1 uzlu, takže to se nezměnilo. Super. Tak, já myslím, že můžeme asi vytáhnout speedbreaky, že už je nebudeme potřebovat. Můžeme je zaarmovat. Ať tady zbytečně pak neuškvaříme ty motory. Jdeme teda na autobrejky 3. No, se to přiblížíme. Tak ještě přiblížíme. Je tady docela oblačnost, jako jo. Já jenom doufám, že neprší, jo. Tady bylo hezky celý let a teď tady je oblačnost, jako nad Kapverdskými ostrovy. Ale doufám, že to nebude nic hroznýho, no.
A snad ne. No, 4100. Vždyť jsem to říkal, tady budeme takhle kruzovat. Já nevím proč. No. Letadlo to tak chtělo, tak jsme to tak udělali, no. Nicméně, tak tady to je přece jenom 20 námořních mil docela ještě v pohodě. Tak jo, zapomněli jsme na descent check, že preservation landing altitude set recall. No, tak uděláme teď recall checked. Auto break 3, landing data, VR 126, minimums 960. Approach briefing completed a ještě approach check jsme zapomněli altimeters 1017 and 1017. Takže descent a approach checklist completed. Tak teď už je landing checklist, na ten snad nezapomenu, ten je docela dobrý, ten je docela důležitý. No a my se přibližujeme k letišti, ale pomalu, ale jistě. Tím pádem i k cíli na našeho letu. Tak, letiště od nás teď zdáleno nějakých 15 námořních mil. Což je, se může zdát jako kousek, ale ono to poměrně fuška. Nicméně to už asi se nachází na to strojem, ale to nezjistíme. Já jenom jestli tady, jo, broken 1500, no to se bude přistávat fakt bezvadně, jakože. To bude bezvadný, no, ale snad pršet asi nebude. Pršet by nemělo. To je docela starý Atis, ne? 12.00 Zulu. To je hodinu a čtvrt starý Atis. Zajímavý. Zajímavý. Tak, 20 námořních mil do bodu tady toho, takže když to spočítáme, tak máme 20 sem a plus nějakých 10 zpátky, takže nějakých, když to vezmeme, myslím, to mohlo být nějakých 33 námořních mil. Ještě nás čeká uletět a pak bychom měli dosednout na dráhu. Nicméně my asi můžeme asi klidně na flaps 5, ať to neděláme nějak extra potom rychle, ale zase ať to není nějaký extra pomalu, takže flaps 5. Tak krásně se nám vysouvají klapky 5. Nádhera. No a už jdeme i klesat, koukám. Ne, tak nejdeme. Když jo, hele, ne, nejdeme klesat ještě zatím. Tady ten diamantík tady sice je, ale zatím ten diamantík nás moc nezajímá, jakože. Ale prosím tě, proč letíš tak pomalu? Vysvětlíš mi to, proč letíš tak pomalu? Můžeš mi vysvětlit, proč letíš tak pomalu? Máš letět 203, tady máš letět, tak proč letíš tak pomalu? Jakoby já chápu, že máš klapky, ale... Jakou máme finální approach speed? 146, mně se to nějak nezdá, jakože... Ty speed... Mně se nějak nezdají ty... landing rychlosti, jakože mě přijdou hrozně malý. Tady máme landing rychlost 140, no, zajímavý, jo, to je správně, to je správně. Zajímavý, protože vidíte to, jo, výrev máme až tady a to mi teda fakt jako zajímá, jak to chce to letadlo přistát. Já bych asi výrev jakoby... Fakt bych tam dal těch 148, protože jinak jsme v pytli. To nemůžeme přistát. Takže necháme 148 a prdíme na to. Zajímavý, zajímavý. Nechápu úplně princip tohohle z toho, ale dobře. Tady totiž máme 148. Že? Tak jo. Nicméně. Tohle by to mělo být teda všechno, tady snad zatím. A asi úplně v klidu můžeme... Můžeme. Co udělat, když vypnu rychlost? 148, proč? Proč bys to dělal?
Proč bys dělal 148, sakra? Že to zatím nemůžeme s těma klapkama, co máme. Ono to možná pobralo, to je divný, vypnuly se mi stopky a ještě výrev rychlosti jsou úplně jako 118, promiň, ale to nejde přistávat s tím, co máme, jako jo. To se mi zdálo i tak divný, ale jako neřešil jsem to, ale teď už vidím, že to divný je. Tak tam necháme výrev 148, když to je zase docela rychle, ale vlastně s tím, co máme, tak je to docela normální, jo. Když si tu rychlost budeme korigovat sami, takhle to necháme na 156 a potom až budeme mít klapky 30, tak tam dáme 148. Tak já jenom tady do Autounicomu hodím Approach Runway 03. Mhm. Když by tam teda nikdo bejt neměl, jo. Za mnou letí pak Ondra s Martinem. Takže by tam... O, to trošku jsme to přeletěli, ten ostrov, ale tak my se tam vrátíme, že jo. To bych neviděl jako nějaký problém. Nicméně zapneme si asi turn radar, protože... Weather radar nám nic neukazuje, takže už nám nic ukazovat nebude, tak si místo toho zapne terrain radar, ať vidíme, kde je terén. Tak už se nám vrací diamantík. To je pěkné. To je pěkné, že se nám vrací diamantík. Tak, a my můžeme asi jít teda gear down flaps 15, takže gear down flaps 15. Takže jo. Krásný kola dolů. Snížit rychlost o ty 3 naty na 153. No a klidně už můžeme se jako, že už máme skoro povolení přistání, takže landing checklist. Engine start switches, continuous speed break. Armed. Landing gear, down flaps, dáme potom 30. Green light, to máme krásně. Green light, landing checklist completed. Tak jo, landing checklist máme hotovej, jenom pak dáme ještě klapky 30, no to je snad trošku jasný. Asi klidně můžem dát už teď klapky 30, takže flaps 30. Tak jo. Už tam klidně můžem sázet 148. Jako final approach speed. Přiblížíme si to tady. Tady to dáme takhle. No a jdeme na přistání, no. Máme něco terrain radar, zatím asi ne, co. Necháme to takhle. Ono to tady asi je docela v pohodě. No ale vidíte, že 120 bychom nedávali ani omylem, jo. To prostě nejde, jo. Takhle jsme akorát na těch 148. To je akorát. Tak, blížíme se k Ernavu. Já myslím, že můžeme klidně začít trošku víc klesat ještě. Že to není vůbec od věci. Začít mírně klesat už. Ještě na autopilota. Jenom 800 stop za minutu. To není vůbec od věci. Možná jsem ty klapky 30 tam dával moc brzo, ale myslím si, že to zase není takový problém, hlavně aby jsme pěkně sedli. To snad bude. To snad vyjde. Takový zajímavý je proč vlastně, no zajímavý. Jenom, že jsme se nemohli rozhodnout, nebo že jsem se nemohl rozhodnout, kam to vezmu, přes jaký arrival, nebo jestli půjdu přes jaký star, nebo jestli půjdu visual approach. Nakonec to všechno dopadlo tak, jak jsem si to myslel v Praze. Usoudil jsem, že to je nejlepší. Tak, Warlock. Nevím, jestli to tady úplně funguje na tom Ernavu, ale mělo by snad. Když je zvláštní, že ten diamantík je už tady, jo, což... mi přijde poměrně zajímavý, ale dobře. No, on se koukám ustálil, tak jo.
A ještě teda můžem úplně přiblížit tady tenhle ten radar. Jo, krásně začínáme točit. No, jdeme na finále dráhy. Na dráhy 03. Takže můžeme napsat on final runway 03. Tak jo. 2500. Tak, já bych teda přestal teď na chvilku klesat. Nechal bych to tady v těch mracích. Takový zajímavý, no. Nechat to v mracích, ale dobře. No, v Praze jsme mraky neměli, tam jsme měli jasno, tak aspoň tady. I když tady on moc není pěkný, nebo není jako pěkný, ale není tady úplně jako dobrý výhled. Tamhle nějaký kopeček máme, proto bych to neklesal. Protože vím, že před tou dráhou 03 je ten kopeček, takže proto to nechávám takhle v těch 2500 stopách. A proto je tady Baro samozřejmě, protože jinak ten kopeček to zmátne úplně hrozně. No jo, a jdeme na přiblížení. Jdeme na přiblížení. Já už se nám chytnul i horní diamantík. A tady už nám vykukuje ostrov. Tady je vidět krásně ostrov Boa Vista, na který jdeme teda sednout. Na letiště, na mezinárodní letiště Rabil. Tady by měl být ten kopeček, ale ten asi nebude vidět, jelikož jdeme zase do mraků. Tady je ten nádherný výhled. A zase do mraku. Zase do mraku. Ježiš. Tak, necháme to takhle. Sklesat podle diamantíku. Snad to bude dobrý. Tak, tady na radar už nám něco ukazuje. Nicméně teď už bych to úplně neřešil samozřejmě, když jsme na finále. Tak, já tady napíšu jenom short final, že jsme on final. Halo, a short final mi půjde. Tak já to sem dopíšu ručně. Tak, už bychom mohli jako vyletět z těch mraků, aby jsme už konečně viděli na letiště, jakože. To by nebylo úplně špatný. No už, už to vypadá, že vylítáváme, takže je to dobrý. No vidíte, tady jako není o moc co stát, jo, tady jenom písek a to je všechno. Tady koukám, ještě není vidět. Jo, tady taky není vidět. Upřímně doufám, jako, že to nějak vyjde, jo. Že tady nebudou mraky, to, ale psali do 1500, takže ještě samozřejmě 100 stop by měly být mraky. No, ale letiště tam máme krásně. Tady je ten kopeček. Ono to ani není vidět. Tady by mě tady je takový kopeček, ale ono to ani není vidět, jo, protože to. A tady jsou takový divný kopečky. Fakt jako zajímavý ostrov, nebudu nic říkat, ale teď už můžeme tady na radar klidu vypnout, protože vidíme na dráhu. Tak, 1000, už se budeme věnovat teda tomu. Landing checklist jsme udělali. Takže může mít klidně na přistání. Takže cabin crew, stake your seats for landing. Já tady zahlásím jenom. Dáme upozornění, že jdeme na přistání. Approaching minimums. Continue landing. Tak, tady krásně je vidět Boa Vista Airport. Jo, tady ta touchdown zóna je fakt skvělá, jak tak na to koukám. To budu mít co dělat se trefit. Co papiny?
a pěkně fungují a jsou úplně akorát. Tak asi si to vezmeme do ruky. Vypínáme Comantei, vypínáme autotratl. Takže přistáváme krásně, už to máme sami ve svých rukou. Což snad nebude zas takový problém. Bohužel se mi vyply i smart karty. Velice zajímavé. Tak, trošku to sklesáme. Na diamantíku máme stále dvě bílé, dvě červené, to je ideální stav. Tak, autobrejky máme, speedbrejky zaarmovaný máme. Vlastně jsme dělali landing checklist. A letíme trošku rychleji, než bychom požadovali. Tak, a jdeme na landing. 50, 40, 30, 20, 10. Tak brzdí, brzdí, ale brzdí. Nějak se mu nechtělo brzdit, jakože. Ale to snad zvládneme, jakože. No doufám v to, to je v pohodě. To zvládáme. Checked. No, nechtělo se mu úplně brzdit, teda. Nevím proč, ale nakonec. Bez problémů zvládnu všechno ubrzdit, tyjo, to je nádherný pohled tohle. No, tak jo, jenom vypneme speedbrejky, a ne, vypneme speedbrejky. Ať to můžeme tady vakatovat, respektive to musíme objet a vakatovat, takže zatím nebudeme vypínat světla. Takže tak, no, nebylo to úplně špatný přistání, myslím, škoda, že nevidím ty landing rate, musím stáhnout ten plugin, ale tak já myslím, že jako mám tam možná dám nějaký prostřih potom. Tady by jsem vám to mohl dát, pokud se mi bude chtít teda. Ale já vám ho tam dám. Nevím, jestli teď nebo už tam byl, uvidíme. Toho, jak to bylo tvrdý. Nebo nebyl. Když už nemáme landing ratey. Do příště budou. To si budou. Snad. Tak, tady to otočíme. Jo, můžeme vytáhnout klapky, to můžeme udělat. Tak, flaps up. Vlastně se zatahujou klapky. No jo. Nemusím říct, že je to mega, že je to hrozně pěkný. Je to pěkné. Tak vypneme flight directory. To nějak se mu nechce, ne? Tomu letadlu. Nějak se mu nechce, ne? Tady do kopce. Se mu nechce na Boavistě. Nějak se mu nechce. Budeme asi vakatovat přes Bravo, nebo určitě, protože tady jsou jenom čtyři pojezdovky. Musím jako zase to, jsou tady čtyři pojezdovky na tom letišti, jo. Jedna Bravo, nebo jedna Alfa, ta je blíž k dráze 2.03, tam jak jsme přistávali, ale tak to asi vakatovat nebudeme, že jo. No a druhá je Bravo, tou budeme vakatovat. Ne, prdlajs, tak obráceně. Ne, tyjo, teď jsem, no uvidíme, buď budeme vakatovat přes Alfu nebo Bravo, jo. Ale asi, tyjo, v obráceně, přes Alfu budeme vakatovat. Ježišmarja, přes Alfu. A potom je tam teda Zulu, to je spojuje, to je kolem Apronu, a pak je tam Yankee, ta upřímně úplně nevím kam vede, ale ne, prdlajs, tak dobře to mám. Po Bravo budeme vakatovat, protože tady máme terminál, já si myslím, že terminál je tady, ale tady je jenom řídící jež. No tady je vidět ten kopeček, ono to ze zhora není vidět, ale tady je vidět krásně ten kopeček, který tam je. No nic, tak jo, vítejte teda na Boavistě. Za chvilku opustíme dráhu. Tam zastavíme, zasneme všechny světla. Můžeme, asi začneme potom startovat APUčko, tady asi nebudeme úplně využívat ground power. Jo, tak budeme vakatovat přes Bravo, dobře jsem to říkal. Já jsem se nechal zmást tím, že tady vlevo
je věž a takové ty věci. Mám teda vakatovat přes... Jo, tady je mimochodem ta čtvrtá taxivé Yankee. Teda myslím, ale tady je Bravo, tamhle to je, tady to je Alfa, Bravo, Alfa a tady to spolu je Zulu kolem Apronu. Tak jo. Pak napíšeme do autounikomu, že jsme vakejtnuli runway. Jo, já jsem trošku rozjel, to jsem úplně nechtěl. No i když 10 uzlů není jako nic extra, ale i tak jsem to úplně nechtěl. Tak a zastavíme. Zasneme světla. Jo, tady se mi zase klasicky už vyply ty anti-collision lights, ale tak. To už známe, vypneme probíty, začneme startovat APUčko. To ještě vypínat nebudeme, to taky ne. Vypneme odpovídač. Napíšeme do autounikomu, že jsme vakatovali. A můžeme. Můžeme. Tedy vakatovat na... Můžeme tedy vakatovat, pojíždět na stojánku krásně. Tak jo, já jenom tady zkouknu, jak tady vypadá s těma stojánkama. Jo, oni jsou, koukám, všechny stejně, tady je 5, 4, 3, 2, 1. Pereme teda na stojánku... Pereme na stojánku 4. Jednoduše po taxivej Zulu. Zajímavá stojánka. Ježíš, zase se mi updateovalo počasí a zase to udělal takový ty, no. Ale je tady docela oblačno, což jsem upřímně nečekal. Tak tady zatočíme na stojánku 4. Tohle to by měla být stojánka 4. Jo, tady to krásně vychází, když ta šipka je trošku vedle. Nechci lát. Nechci úplně lhát, ale ta šipka je trošku vedle. Nicméně ten terminál tady vypadá taky úplně jinak, jo. Tohle to je nějaká scenérka, kterou jsem sehnal přímo na tom. Ono je docela těžký sehnat scenérku pro nějaký letiště na Kapverdech. Tak, zajedem sem. Zastavíme. A uvidíme, jak to vyjde. No, takhle můžeme to klidně tady nechat. Zapíchlí, tak jo, vypneme taxi lights, zapneme APU generátory, vypneme motory, engine 1 shutdown, engine 2 shutdown, odpoutáme lidi, můžeme vypnout yaw damper, vypneme hydraulické pumpy, vypneme isolation valve, vypneme anti-collision lights, vypneme, jo, dobře, jednu palivovou pumpu necháme. Kvůli APUčku. No a to by asi mělo být všechno, tak jo. Ještě co můžeme udělat je plugins, ground handling, show control, fidget. Můžeme si přivolat ground handling. Pokud se to teda načte krásně, drive up, já jenom tady to vyklikám. No, GPU nechceme, takže... Tohle to nechceme. Tak, krásně. A otevřeme dveře, doors, entry, open, and cargo open. Tak jo. Podíváme se, jak to krásně se otevřelo. No jo. Bombastický, teď tam přijedou ty, v pozadí věž. Krásně, co víc si přát. Co víc si přát. No, vítejte na Boavistě. Tady už se nám teda dotáčí motory, který se za chvilku vypnou, protože už se mi samozřejmě vypnou. Nenechám je tady běžet. No a já doufám teda, že jste si dnešní let užili. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr, napsat komentář a určitě nezapomeňte video sdílet, protože to je pro mě největší podpora. No a uvidíme se někdy u dalšího videa. Třeba právě z X-Plane. Tak zatím, ahoj.